Fotbal Praha. Podcast, ve kterém spovídá Richard Valoušek své hosty z pražského fotbalového prostředí. Podcast Fotbal Praha. Já tady mám Míru Nováka, aktuálně fotbalistu z Ličína, tak děkuji si při za pozvání. Díky ahoj, díky za pozvání. Na rovinu. Musím začít tím prvním zápasem, protože si hned po příchodu nastoupil za Zličín proti Dolních Chabrům. Byla tam žlutá, červená, gol, docela hodně si toho stihl za 60 minut. Jak to vypadalo? Za 60 minut jsem toho stihl dost. Vlastně byl jsem u našich ofenzivních tří gólů a byl jsem taky u našich jako dvou žlutých. Takže jsem během tří minut opustil hřiště. Největší paradox je na tom, že vlastně v tom zápase jsem byl nejméně emotivní podle mě ze všech zápasů za poslední dobu, a protože jsem za byl, že vyloučený prostě nebudu. To byl vlastně jako jediný náš cíl, hlavně nebyl vyloučený, aby jako to ty lidi nám nedali sežrat. Ale se nám úplně povedlo. No. Martin Zálka, náš bývalý spoluhráč, teď jeden z, vlastně ze šéfů z Ličína, nakonec ta červená ale byla, tak on na tom zápase nebyl, tak jaký byl pak telefonát s ním? Telefonát, no, tak psali jsme si hned ještě během zápasu, pak jsem říkal, že mu zavolám, pak jsem to nechal radši vychladnout a nebyl úplně příjemný ani pro mě, ne z důvodu toho, že to bylo jako dvě žutý za takový drobný fauly, ale prostě mi to bylo nepříjemný, protože jsme, jsem mu něco slíbil a bohužel to jako nestalo, ale jako za to podle mě v pohodě. No. Jak si to vysvětluješ ty sám teda, ty dvě žlutý, hlavně, možná hlavně tu druhou? Tu druhou, já teda si myslím, že byly přísnější ty žlutý, to je ale můj názor, ale byla chyba, že jsem dvakrát chtěl pomoct obraně a dvakrát jsem bránil. Kdybych se na to dvakrát vyprdl na ten tým, tak, tak, bych neměl ani jednu, ale byla to asi, nevím, neřekl, že bych byl přemotivovaný a jenom jsem chtěl prostě pomoct týmu, no, aby dvakrát obraný zákrok a dvakrát žlutá. No. Vypadalo to, že normálně odchází, že to bylo bez emocí, aspoň se mi to tak zdálo, tak to se ti blízko hlavou, když se dostal tu druhou žlutou. No, říkal jsem si, že to snad není možný, jako, že právě doš došlo k něčemu, co jsme vůbec nechtěli, a já jsem celý zápas neměl nějaký emoce, normálně jsem jako emoční víc, uh, i s, s rozočím, s protihráčema, se ale přece, že jsem se byl úplně chladný a stejně to nepomohlo, takže... Paradoxně to bylo zrovna u slavného klandru z Ličínského, který ti asi dost chyběl, tak se tam vrátil. Slavný a... klandr byl ano, ale ten klandr tam podle mě byl dosi hostující, protože když se podíváte na video, tak tam byl hodně jako žlutá, žlutá. Za mě tam pár zlatí zelení, jsem mu přišláp nohu, já to viděl trošku jinak, ale, ale žlutá to byla. No. Já tak předpokládám, že už jsi zkušený, odehrál z toho hodně, že když jako to dohráváš, tak ten hráč si to trošku přihraje, že jo? Asi jo, to to tak čekal. on mi jako nohu trefil, takže jako žlutá to jako být mohla, to je zase jako, že jo ale za mě jako přísnější, no, tak budu muset být trošku koupatrnější z v Celkově, jaký to byl ten návrat, kvalita toho zápasu, vůbec to prostředí preského fotbalu, chybilo ti to, jak, jaká to byla úroveň podle tebe? Na prostřední pražského fotbalu jsem se těšil, to je jedna věc, proto jsem jako se, se ním takhle domluvil. Jednak jsem se těšil na něj, jednak jsem se těšil i na tu jako pražskou soutěž, že máme všechno kousek, oproti třeba divizi, ale kvalita, ten zápas mi jako, za, za to byl jenom jeden zápas, já jsem teda, mám tím, že sledu všechny možný soutěže, jak mám nakoukaných dost fotbalu. A myslím si, že jsem na ten zápas jako úplně moc uh, toho jako nepřinest. Třeba z naší strany první poločas byl jako dobrý, ale čekal bych ještě víc. Jakože. prostě, co jsem viděl třeba i u některých tréninku, tak bych řekl, že dokážou hrát i víc. Jo, že přijde takový hodně nervózní zápas. Jak rychle dokážeš ten tým poznat? Kolik jsi z těch tréninků? Dva před tím zápasem? Před zápasem jsem, jsem měl dva tréninky, teď mám osobně jako další nějaký trénink. A vlastně jenom třikrát týdně, já jsem takový, že chodím na všechny tréninky, takže budu sbírat každý den tři tréninky, ale některé já, že jsem znal už předtím, i třeba z přátelské utkání, nebo prostě mm -hmm. co se bavím se zahým, ale myslím si, že tam ty kuci mají jako navíc. Rozhodně navíc. Líbí se mi i v tréninku třeba práce trenéra, to by taky řekl, že jako v mých očích jako super. Mm -hmm. Takže jako budoucnost a zvednu to tam, to jako šance je velká podle mě. Bylo jasný hned, že půjdeš do základu po těch dvou tréninkách? Uh, bylo to jasný. A je těžký pak na tom hřišti být sehraný s těma klukama, protože přece je to, je to dost málo, že kolik to bylo, dvakrát 90 minut na hřišti, na tréninku a pak rovnou ostrý zápas. Dost málo to je, ale zase si myslím, že tam jsou kluci jednak i zkušený, jako kohy, kůča tak, že hmm. jako nebyl problém. A tím, že jsem hrál jako v útoku, tak zase jako úplně nějak se hrany být jako třeba jak v obraně, že to řídíš, nebo tak je to trošku jako jiný. Ale podle mě to nebyl žádný problém. Říkáš zkušený kluci, přesto zase čtyři inkasovaný góly, čím si to vysvětluješ, že tam jsou takové kolapsy? No, řešili jsme to ne v pondělí, takže vlastně sobota zápas, pondělí mytí hlav. Zahy není vůbec spokojený s bodama, to podle mě nejspokojený jako nikdo, prostě pět koup, pět bodů je hrozně málo. Na to, jaký tam jsou možnosti, jak tréninkový, prostě hrací plocha, všechno. Hmm. Kabiny krásný. Já když jsem tam vzpomínám ty naše kabiny, co tam byly dřív, před 14 lety, tak to je trošku no. rozdíl. Ale je to málo, takže ujďme, no. Byl tam cíl, Zahy říkal, že když uděláme 30 bodů po podzimu, což máme teda co dělat, tak se vrátím zpátky k obarevné hlavě svého milíru, to jsem měl před 14 lety, Myslím, takže, Tak jsem říkal, jo, tak super, díky, ale uvidíme, no. Ten se do té soutěže se zličinu nepovět. nejenom tímhle zápasem, ale už ty předchozí, viděl jsi nějakou deku na těch klukách, kdy jsi přišel na ten první trénink? Jak už jsem právě na tréninku vůbec neviděl, to je právě paradoxní, že jsem vůbec neviděl, já jsem viděl zličí na jeden zápas celý na Vyšehradě, nebo teda v Krči s Vyšehradem, Přesně. a takový zápas na té mi to vůbec jako nic moc neřeklo, jo. Ale na tréninku jsem neviděl, jako, že by ty kluci byli nervózní nebo tak, ale když se člověk podívá, že jsme dostali s kabrama dva vlastní góly, darovali jsme jim dvě penáty, které jsme jako fakt jako darovali úplně hloupostí, vlastně jsme jim to vyloučení, když tak jsme udělali prostě pět obrovských fatálních chyb jako po jednotlivcích. Jo, i ten gol, co jsme dostali z rohu, tak já říkám, že jako hloupý tým dostává gol za standardky. Jo, že to je prostě nezodpovědnost daného člověka. Takže prostě pět lidí vybuchlo v pěti situacích. Jo. Jsi šel ven za stavu 4-2, myslím. 4-2 a nejsem jsem šel ještě ven, tak ještě nedali hosté penaltu. Takže ty jsi šel do kabiny, tam se zosprchoval, napsal pár zpráv a vrátil se zkoukat, nebo jak to bylo? Já jsem šel do kabiny se převlíknout, napsal jsem zájemu zprávu, jenom jsem slyšel z kabiny gol, který si dal kohy vlastní, to bylo asi po dvou minutách, co jsem odešel, tak ten se neviděl, jsem viděl, až nevidou. A pak jsem stál mezi střídačkama na televizní věži a koukal jsem a doufal jsem, že to udržíme. A tam byly docela emoce, aspoň na kameře to bylo vidět, pak vlastně ten gol na 4-4, trenér vlastně hostů vyběh před střídačku z Ličína, radoval se, tak jak si viděl tady ty emoční věci? Tak zrovna emoce, mně se emoce jako líběj, jo, jako by jak nahoru, tak dolů, ale některé věci, jako co člověk třeba říká, nebo vidí nějak, tak dobrý, každý to vidíme nějak, ale za mě něco jako je přes čáru, no, prostě, že tam člověk vyběhne a fandí, že dá gola, tak když, když to vlastně otočíte ze 4 na 4, 4, 4 nebo vyrovnáte, mm. tak je to prostě jako super, že jo, tak co tam, co tam víc, jako, no na 5, 4, dobrý, může dát 5, 4, ale jako mega, mega složitý, nebo stává se, to často málo, že jo, ale emoce ma, mají tam být, jako je blbý, když člověk někoho uráží, jo, to jako, to jsem proti, ale jestli člověk jako slaví, nebo pozbuzuje ten svůj tým, tak to je super, ale... Když jste přišli do kabiny po zápase, jaká tam byla teda atmosféra, co se tam dělo? No tak do kabiny jedna se šlo hrozně pozri, jako pomalu, že podle mě každému se tam jako nechtělo. A teď se ani nevybavil, podle mě tam bylo hrozně ticho jako nějak jenom, že myslím, že kůče tam vřel, že jak je to možný, nějaké prostě nějaký chyby, ale jinak tam bylo spíš takový hrozný zklamání, takový jako atmosféra, jako když, já nevím, město duchu. Mám se rotuju golmaní, teď vlastně i ten poslední gol byl o tom, že golman vlastně vyběh až na vápno, tam, tam faloval, tak i tohle je docela těžká situace asi. Je to těžký, no, jako teda Vojtu Hlouce jsem ještě v zápase jako úplně neviděl a tady Mary jsem byl jako u dvou gólů, no, pak si sypal hlavu jako na popel, to je sice hezký, jako to stejně jak moje vyloučení, ale tomu týmu to nepomůže, že jo. Tak proběhlo něco jako u repre zavřená kabina, ani něco jste si říkali? Bylo to v pondělí. bylo zavřená část lidí a pak byla zavřená celá kabina, mm -hmm. promoval tam vlastně trenér, zahy. Nebylo tam ani úplně nějaké jako vyčítání, bylo tam spíš, co uděláme s tím, aby se nám to nestávalo, jo? protože Uh, ještě horší, co se stalo, ve Střešovicích, kde vlastně vedli 3-0 a podháli 4-3 za 15 minut, tak to bylo Slení jako 15 minut. v pozovkách ještě horší. Uh, takže člověk hrál v deseti, jedna věc, a když se podíváte, tak zliční hrál po těch deseti z Dukloužím město a výhoda to pro něj nebylo. Podcast Fotbal Praha Teď budeš stát asi jeden zápas, předpokládám, to znamená v Dubči nenastoupíš, takže aspoň stíneš šest tréninků dalšího zápasu tak co budeš ty do víkendu dělat? Proč se podívat, budeš třeba i u lavičky, nebo jaký máš plán? Na 100% budu na zápase, tím, že jsem do kabiny přinesl nový velký reprák, takže jsem se dal na dubeč do role DJ, takže budu reprák, do nasrás a budu mé s týmem. Nemám rád lidi, co třeba jsou nevím, zranění a nejsou jako s týmem, prostě týmový lidi mám rád. Takže budu s týmem, uvidíme teda, asi budeme hrát, pro mě by bylo možná výhodnější, kdyby to kolo bylo odložený, protože bych si ten zápas odstál ve středu s pohárem mm -hmm. z Raptors. Jasně. Takže já uvidím, jaký bude to počasí, jestli se hrá bude. Já teda bych hrál za každého počasí, ale nezáleží to na mě. Že? Ale i zápas z Raptors byl docela pikantní, protože nejenom ty si zajímavý příchod na Zličín, ale vlastně na Zličín přišel Leo Bužík, i když do týmu Raptors, tak vnímali se třeba i tady ten příchod a bude to nějak specifický ten zápas. Nevím, jestli to vnímají kluci, já jsem to jako <laughs> zaznamenal, čet, slyšel, a zajímavý je to v tom, že Raptors, myslím, že doma na Zličině, na umělce. trénují, trénujou. jsem to ani teda ale teda hmm. jako vím, že tam jako nějak jsou. Ale jestli to je nějak jako něčím zajímavý, pro nás je věda, že vlastně nemusíme nikam jezdit, můžeme být ve svý kabině, má to teda být umělka, což teda úplně nejsem. Jasně. Ve svém věku a ve svém <laughs> jako zdravotním stavu úplně jako optimální pro mě umělka tam vlastně jsme měli ještě trénink, na, po, jak bylo to pondělí mít hlav, tak jsme měli krásný trénink na umělce bez balonu. za trest a oprávněně, já teda sám potřebuji trénovat jak jsou, takže mm. uh, dal jsem to do toho, co se to šlo. Ale... Ty, si jsi v Řepči ještě fungoval jako trenér, tak teď trošku jako třeba s trenérem mluvíš i jako taktický věci a tak dále, nebo se snažíš o tom vůbec i podprostit a uh, fakt hráč? Při prvním vlastně kontaktu s trenérem jsem mu řekl, že jsi být jenom hráč. Že prostě v jsem dělal asi 8 funkcí třeba hrozně mě to bavilo jednak, ale teďka jsem si chtěl prostě jako jít na trénink s hlavou, jenom přijít, odmakat to a odejít. Takže jsem mu řekl, že jsem jako jenom hráč, řekl jsem mu při standardkách nějaký svoje jako možnosti, líbí se mi jeho jako nápady, co mi jako říkal on, to, co mi jako líbilo, ale jinak jako nebudu to zasahovat, určitě ne, a jenom budu brát to, co říká trenér. Sezonu si začal v divizní hřebči jako hráč, jako, jako trenér. Tak uh, myslím, že ty výsledky byly hlavním důvodem, proč si tam skončil. Vím, že si říkal, že neporž do detailu, ale jenom tak jako v kostce, ať víme, kde se stala ta hlavní chyba. Výsledky byly strašné. Hlavně když vemu, co jsme měli jako za soupeře, to jsme chtěli mít za body, tak se nám to výsledkové úplně jako nepovedlo. Spíš to katastrofa výsledkové. Je to jako jeden z hlavních důvodů. Důvodů tam bylo uh, víc. Uh, ten vlastně ten konec zaskočil všechny, Mě teda ob obrovský nějak to ještě jako střebávám a úplně jako detaily bych si jako nechal pro sebe, že máme to jako mezi sebou. Řepči dál fandím, hned co mě další zápas, tak jsem jim dal své papíry, aby mě připravit standardky, všechno. S klukama jsem v kontaktu víceméně skoro se všema, jako každý den, že jako pořád se cítím být takový jako tam i jako srdcem, nejde hmm. to prostě jen tak za, jako zahodit. A fandím jim, no, ale uvidíme, jestli ta změna byla k lepšímu nebo ne. to, to bylo jako... teda po třetím kole, jestli se nepletu. Po třetím kole, čtvrtý kolo doma s Ústím vlastně trenér nebyl. Ve to uh, jeden z Bosů vyhráli, což bylo jako super, i když, uh, když ve mu soupeře Ústí, tak jako oproti jiným soupeřům, to bylo jako hodně nízký mm -hmm. kvalitativně. Když ve mu třeba teďka Slaný, tak to je podle mě tak o tři soutěže někde mm -hmm. jinde než to Ústí. A pak přišel nový trenér, který vlastně teďka měl první zápas uh, ve Sanim, což mě jako na start těžký. A ty jsi to rozhodil po zápase nebo v týdnu? Dověděl jsem se to v úterý a bylo to vlastně v úterý, co s tím ve středu nechoď. Takže jsem si ve středu zbalil svoji dodávku věcí, co jsem tam měl. A... To bylo to pro tebe hodně jistě, jasné, jako že jsi to vůbec nečekal? Když jsme se o tom bavili, tak jsem jako říkal, ty brdě, no. a když jsem pak jel domů, tak mi to úplně jako trefilo a byl jsem z toho jako špatný, dva dny jsem jako nespal. Takže mi to trefilo hodně, ale třeba hned v sobotu jsem se na ten zápas usím jako celý díval, jo. Jako ne nejel jsem tam úplně, na to jsem si jako koule neměl, ale, hmm. ale celý zápas jsem jako fandil kulkům a koukal jsem se na to. No. Někteří kluci mi právě psali jako i na zpětnou vazbu, jak třeba hráli a tak tak mi to jako potěšilo, nebo i zprávy od některých kluků mě potěšili. Podcast Fotbal Praha. Jaký byly teda v tu chvíli možnosti v tvý hlavě? Jasně, Martin Zálka se angažuje trošku v historické vřepči, takže tam to pojítko na zličím, kde si i hrá, byl jasný, ale pozvali si jiný kluby. S Martinem jsme jako v kontaktu fotbalově, mimo fotbalově, vlastně celou dobu. Jo? My tam dělali nějaký různý akce, jako jsem pořádal dětský den, plesy, Jsou. sportovní dny. A samozřejmě Zahy mi v tom obrovsky pomáhal. A vlastně do Zličína se mnou přichází ještě jedna posila, která ještě nebyla ani jako ještě vidět, ani slyšet. A nevím, jestli to úplně prozradíme, nebo to necháme. Tak tohle vysíláme za 14 dní, tak už už to za bude 14 venku. dní, 14 dní, koukneme se 14 dní, to tam ještě nebude, ale můžeme to prozradit. přichází se mnou ještě jakoby, my jsme měli vřipčí maskota, jmenuje mm -hmm. se Bibi Savarin, je to vlastně z Maskot Academy a vlastně přichází do zličina, že budeme mít maskota. Mm -hmm. Jo, mně se třeba líbí hrozně, že tam fandě děti. V Řepši jsme měli tak jako fanklub dětí 5 až 12 let. Bo tam třeba 10 kluků měli bubny a prostě tím žili. Já jsem tam měl nakoupený věci jako na ty dětské dny sladkosti a tak, tak jsme jim to vždycky po zápase dávali, oni fandili, vyřávali jména. Někdy teda to fandění bylo taky jako z nejs vulgárnější, ale to jsme museli trošku jako krotit. Ty letí děti, jo. Pěti, no, když tam jako žlouz, prostě taky přesně desetiletý, pětiletý děti, tak to vypadá blbě. Takže jsme tam jako okročili, děkovali jsme jim, to bylo jako super. A všiml jsem si i na zlíčení, že taky je takový fan klub. Vlastně když jsem dal go, tak vlastně jsem běžel rovnou k ním. Já mám jako děti hrozně rád, takže uh, mě přijde takový pojítko mezi těma displejma, to tím maskotem. Hmm. A tím, že máme taky jako možnosti, uh, nebo spíš jako díky zahymu, tak přichází i do hřebče, no, bude maskot. A já mám takovou myšlenku, že bych to chtěl rozvinout jako do více klubů. Že prostě propojit a tam jako lidi přitáhnout. Že, že tady třeba s chabrama bylo 150 diváků, což bylo jako fajn, ale myslím si, že tím, jak je třeba Zličín velký, má tam takovou mládež, okolní sídliště obrovský, že by tam mohlo být já nevím, i dvakrát tolik lidí. Jo? nevím teda, jak úplně je návštěvnost celý tý jako Praze, vím, že k Gbeli to třeba dělají dobře. Jasně. Jo, že se teď ně, něčím to tak říká? podpořit, hmm. jo, prostě buď, já nevím, sociální síť, maskot, prostě já nevím, něco, dětský den udělat, co jsme dělali právě v Řipče, a nám se to jako hrozně jako by hmm. osyčilo. tak jako propojit ten klub jako od spodáš až nahoru, no. Samozřejmě, zatím můžeš soudit podle jednoho zápasu, ale vůbec ta návštěvnost, atmosféra, jako divize, samozřejmě taky zápas od zápasu versus, versus přebor. Zápas od zápasu, no tak samozřejmě v divizi bych řekl, když jdete někam ven, tak to je takový jako horší. To je jako úplně takový, pás, jako to dělá, nemají. <laughs> Záleží, kam přijedete teda. Třeba, když řeknu, já nevím, ty divize v Praze, tak ta atmosféra je jako suprová, jo. A taká bych řekl, že i v tom pražském přeboru. Zažil jsem jenom zápas s Chabrama, kde teda to bylo takový asi jaký podle mě standardní na pražský přebor. Jako mm jak fanoušci, tak atmosféra, tak všechno. Ale uvidíme jakoby dál, no. Líbí se mi, říkám, vím o těch belých, kde jako lidi chodí, tak mm. tam to žije. A někde jsem čet, nějaký zápas měl 30 diváků, myslím, že Aritma B. Tak je to Bčko jednak, myslím, ale stejně 30 diváků. To je jako sakra málo, to je jako kdybyste měl, máte tam 22 hráčů na základu, kdyby tam měl každý přítelkyni, nebo každý kamarád, tak to je, maximum. Jasně. Každý přišel s přítelkyní a tím dokončí. Takže jasně. moc zájem asi velký nebyl. Se teda vrátíme k tomu konci, hned si věděl druhý den, že půjdeš teda do Zličína, nebo tam byly nějaký Tak varianty? dával jsem si za teda jsme se, vlastně jsem skončil, tak první, kdo byl skoro, jak jsem volal zahymu, že teda jako finish. A ten byl teda taky takový překvapený, jako každý. hned mi říkal, že tam možnost je, já říkám, že si potřebuji dát nějaký čas. Vlastně to se stalo v úterý a já jsem zahymu to potvrdil až v pondělí. Jsem si dával čas, volalom jako mraky klubů, nebudu asi úplně jmenovat, byly tam soutěže od no, divize, po, já až třetí třídu třeba. Mm. <laughs> jako některý byli fakt jako úspěšný. Takže řepy se ozvaly zpátky. by no. se mi zrovna neozvali, <laughs> že bych jako udělal comeback tam, kde jsem ve čtyřech začínal, to se mi neozvaly. Vlastně ozval se mi klub, kde jsem hrál jediný zličín. Mm. Já jsem se tak úplně moc klubu neměl, ale jediný zličín. A byly tam teda i divizní nabídky, ale tím, že já teda do zličínal, to tam hodinu a čtvrt, nemám to úplně tak, že bych bydlel v řepích jak když jsem byl malý, ale hodinu a čtvrt, tak... Takže měl jsem tam jako nabídky, co byly blíž, ale byly tam nabídky, co byly dál. To mě jako fascinovalo, že třeba mi zavolali lidi třeba jako směrem jako na rakovník, mm -hmm. a že jako si nezjistili, že by tam měl třeba na trénink dvě a půl hodiny. Jo, nebo některé jako nabídky mě třeba i překvapily, byl i příjemný ty lidi po telefonu, nebo že jako zavolali, nebo tak. Ale co nemám rád, když mě to třeba rovnou nabízí jako nějaký podmínky uh, po telefonu, Tak to není jako asi úplně to, co by mělo být. Já hraju první fotbal k tomu, že mě hrozně baví. Myslím. Druhý, že tam máte kamarády a jestli z toho máte pak nějaký bonus, třeba že vám někdo dá práci nebo vám pomůže něco zařídit, tak to je jako bonus z fotbalu. Já ho, že všechny kontakty i ke své práci mám jako díky fotbalu. A Myslím, že i ty jsi takový typ, že si chceš všechno vybojovat, ale stane se ti, že ti zavoláš a řeknou, ale u nás budeš hrát, jako, že ti rovnou slibujou sestavu, což taky často nesmyslný, že jo, když to hráči neviděli dlouhodobu. Tak zase, když jdete z divize a zavolají vám jako z, z, okresu nebo z B třídy, tak, tak, by bylo by vám řekli, že tam budeš sedět, jako asi, no. Ale jinak jako správně by se to člověk měl vybojovat, když jde na třeba podobnou úroveň. nebylo to tak, že mi zahyřek, pod sem, tady budeš rád, to ne. Já jsem viděl, že tím, že jsem jako dělal toho trenéra, tak jako moje tréninková morálka nebyla úplně jako správná k hráči. Mm -hmm. Takže teďka sám vím, že třeba musím 14 dní, tři týdny jako pořádně jako abych jako byl platnější tomu týmu vůbec. Jo, takže nebylo to tak, že mi jako zahy slíbil, že pojď, budeš tady hrát. <laughs> Samozřejmě jsem věděl, že jako, že hrát asi budu, ale není to jako zadarmo, no. Prostě nějakým způsobem nervózní před tím prvním zápasem, přece po tolika letech zase zpátky. Nervózní jsem ani nebyl. Byl jsem, jako, byl jsem třeba rád, že jsem viděl některé lidi po několika letech, i když jsem třeba na Zličíně, než, než jsem tam jako chodil koukat, zase úplně jsem to nestíhal, když se budete soupeře týmu, kde hrajete a, a tak. Ale měl jsem tam občas nějaký přátelák, takže bylo hezky vidět lidi po něk několika letech a že oni měli třeba radost, že vidějí vás. Vrátili se ti třeba vzpomínky na naší postupnou sezónu, kdy jsme vyhráli Pražský přebor 2 9 20. Vrátili se mi vzpomínky, přesně jsem to říkal, že právě po těch 14 letech tam jsem měl i ten melírek, takže vrátili, řešili jsme to, bavili jsme se o tom, bylo to hrozně fajn. A zkoušel jsem vyjmenovat všechny hráče, kteří tam s vlastně byli, skoro na všechny jsem jako si vzpomněl, což bylo jako plus. V kontaktu jsem třeba, nevím, tam bylo nás bylo 20, tak můžu být třeba z 5. Hmm. Jo, do tečka. A bylo to docela hezký, Vlastně teďka v kabině tam je ještě náš plagát, kde máme krásné fotky před 14 lety. Takže a zážitku jsme jako probírali zpátky hodinu. Podcast Fotbal Praha. jste pak z Hrebčí vyhráli středočeský a postupili do divize, tak dá se nějak srovnat tady ty dva triumfy v těch přeborových soutěžích, nebo to byl úplně jiný, jiný příběh? Bylo to jako jiný, bych řekl. Když vemu řebeč, tak tam jsme byli takový, nebo jsou tam, jakoby víc zkušený hráči, než jsme byli my, podle mě, v tom zličině v tu dobu. Tam jsme to vyhráli, podle mě, co, což fakt jako týmovostí. Tam bylo, že ne, že by někdo jako hodně vynikal, dobrý, já jsem tam dal jako pár gólů navíc než ostatní, ale myslím si, že to bylo hlavně jako týmový, jako celý výkon. Že to bylo takový, že to všechno sedlo. Že ten faktor Drow koupil, ten Daniel Drow koupil, že byl jako velmi specifický a uměl to stvalit je pravda, že když hrál on bagos s náma, tak to má hrozná sranda. A když hrál na kytaru, tak jako taky byl dobrý. Jo, jeho pověstná sauna, krušovice. Uh, myslím si, že měl v tom velký prsty, že jsme byli první. A pak bylo hlavní důvod, podle mě byl, co byl, že jsme byli hladoví po vítězství. To mi dneska chybí u některých mladých, že se hmm. prostě spokojí a jsou málo hladoví, bej potom bej úspěšný. Že se prostě spokojí s tím, že tam přijdou, že mají dress, že třeba hrajou, úplně co nesnáším, že jsou lidi, co jsou jako nejsou, nejsou, prostě jim nevadí, že nehrajou. Přijdou a jim to vlastně jedno. Jasně. Tak až vám to dokonce řeknou. Já mám takovou zkušenost, že mi člověk řekl, mě nevadí, že nehraju, hlavně, že mám dres. A se z toho v době, kdy nebyl nominovaný na zápas, že nás bylo hodně. Tak říkám, to je blbos, Prostě musíš vždycky chtít hrát a musíš chtít být vždycky úspěšný. A jedno, jestli děláš práci, prostě fotbal, cokoliv, tak musíš být úspěšný. Podcast Fotbal Praha si dokázal vyhrát tabulku střelců, jak v pražském, tak v českým přeboru, tak dá se i tohle nějakým způsobem srovnat, nebo taky to bylo úplně odlišný? Tak v pražském jsem dal víc gólů v tu dobu, nevím, jestli jsem byl lepší nebo horší, ale řekl bych, že ten český byl takový asi těžší, bych řekl v tom. Jo? A v, jako ve kvalitě soupeřů, nebo v čem? Kvalita, Kvalita soupeřů bych řekl. Možná, jo, asi určitě, i když ten přebor pražský podle mě je možná vyšší level, než byl dřív, 20. Taky mám takový pocit. No. Je to taky jako různý. Samozřejmě, některé týmy se do toho jako snaží obou jako víc. O, nevím, čím to může být ještě dalším, ale myslím si, že to možná i je lepší. Ale střelecký, podle mě, byl těžší než ten Pražský V20. Už nejsi nejmladší, teď se vrátíš rozličí Ty ambice jsou jako střelecký nebo jiný, nebo čem nejvíc pomůžeš tomu týmu? Moje, moje ambice na tu sezonu je být jednak zdravý. To je moje první ambice. A to se mění tím věkem. Takže... Se mění tím věkem, nebyl jsem úplně jako ready za poslední dobu. Vždycky jsem si nasypal nějaké aule. a šel jsem hrát, <laughs> protože prostě nedávám to nehrát. Ale moje ambice, jsem se, se zájem jsem byl do třetího místa. Takže moje ambice je jedině jako týmová. Zají tam měl tu ambici dát ještě 30 bodů na podzim, měl tady vlasy. Tak to nevím, jestli úplně splníme, ale když se na to tak podívám, tak nejsou tam úplně ambiciozní týmy, podle mě co by šli jako mm -hmm. za postupem, jako třeba minulý rok jsem viděl Kopaninu, jo, nebo i třeba to Tempo, tak ty jako veližiny jako podle mě chtěli. teď to tam jako úplně nějak, um, jako necítím, že by někdo fakt chtěl jít až. A je zličín poslední klub, kde působíš, nebo ještě v té kariéře zkusíš nějaký jiný? <laughs> zličín, tak tyka jsem si dal cíl na jednu sezonu, že chci co nejvíc, nejvíc jako odehrát, ale jako nemám žádný přem, jako myšlenky, že bych šel někam jako jinam. Jo? Já jsem takový, že se snažím být všude co nejdíl. Dokud mě nevyhoděj. <laughs> ne, tak vyhodí mě zatím za celou za kariéru jednou. <laughs> A to bylo jako z pocity trenéra. Ale ambice asi, když to řeknu, tak je ze zahým co nejdíl. No. Dočiná si řepích, to už jsme tady zmiňovali tak i tam třeba se může někdy ten návrat povíst, protože tam ten fotbal šel dospěli hodně dolů, vlastně jsou teď až ve druhé třídě. Občas, jako jednou úplně z nějaký čas se to podívám, velká změna tam je, že já tam hrám na škváře, ty tam je tráva. <sík> docela hezká tráva. Docela hezká, taková mini tribunka, co se mi jako líbí. Kabiny teda nevím, jestli jsou podle mě stejný nebo ne, tak jako ten barák okolo, když tam jako okolo jedu, tak podle mě jako podobnej, ale tím, že hraju fotbal jako hlavně s kamarádama a tam podle mě už ani nehraje nikdo, s kým jsem se někdy bavil víc. Nějaký jména bych asi znal, podle men, ale žádný kamarádi to nejsou, takže úplně, že bych se tam asi někdy vrátil. Neříkej něco, co se nikdy nemůže stát, no, ale myslím si, že se to asi nestane. Každý klub potřebuje svého rivala a vždycky to byly řepy z Ličína, ale vlastně to, možná to je i líto, ne? že vlastně ani to B z Ličína už nehraje s řepama, že jsou ještě v asi je to, je to, když si pamatuju, jsme hráli ještě za zličení za Ačko, tak jsme chtěli chodit za Bčko proti Řepím, že tam jako bylo to na, přesně ty emoce tam byly obrovský, jako celý hmm. ten celý týden před zápasem, mezi sebou, prostě mělo to grády, myslím, že to pak převyšovalo uh, i jako nasazením tu soutěž, ten jeden zápas než ty ostatní, je to jako škoda, samozřejmě nevím, jak třeba funguje úplně Bčko zličína, viděl jsem jeden zápas, že hrál na umělce, tak nevím úplně, jak to funguje. Jediné, co jsem si všiml, že tam je furt rouba s trenérem, <laughs> který tam vlastně, když jsem já tady končil, tak on hrál, pak tam hrál za Bčko a do teďka je vlastně ten Bčka, což je jako vlastně skvělý, že hmm. nějaký kanem 14 se tam jako se tomu věnuje. A vlastně celkově tomu si že se věnuje někdo, do tam je takhle dlouho. Ale úplně jak to už je tam, nebo není, nevím. Myslím si, že ta rivalita v dnešní době celkově těch týmů mezi sebou jako menší. Že dřív prostě to bylo takový nehecovanější všechno. Podcast Fotbal Praha Jak jsi říkal, tvůj odchod už je opravdu dlouho přes 10 let, tak v čem se změnil Míra Novák mezi tím, když odešel a teď se vrátil do Zličína? Tak když se srovnám po těch 14 letech, tak první je účes, druhá je váha. A v čem se změnil? Podle mě jsem takový víc... Uh, mám rád jako víc jako organizovanost, a víc jako i na ostatní jako lidi, než jakoby na sebe. Jo, ale jinak myslím, že budu pořád stejný. Mám rád upřímnost, mám rád emoce, mám rád uh, kamarádství hlavně. Takže to je jakoby moje jako prvotní, co mám jako nejvíc. Ty jsi procestoval docela dost klubů, byl si například ve Štěchovicích ve třetí lize, tak uh, byl tam ten strop tvý kariéry, nebo kdybys to vzal, že to bylo takový to top období? Top období, když to mu fotbalově, tak byly asi zápy, kde vlastně jsme měli jednak super manča, super jako partu, kterou máme do dneška s některými klukama. Byla taky třetí liga. Taky třetí liga. To vlastně tam byla jenom třetí liga. Mm. V Čichovice vlastně byli, tam jsem přišel do přebodu, tam jsme byli chvíli, pak jsme byli do divize a pak jsme šli do ČFL, to jsem si tam zahrál rok. Protože jsem se pak přestěhoval a už jsem to měl úplně jinam, tak jsem vzal nabídku zápy, který jsem měl 7 minut. Nebo mám furt 7 minut. Ale fotbalově asi nejvíc byly zápy. Vezmu tu kvalitu těch hráčů tam a tak. A jestli to bylo někdy navíc, možná by bylo, kdybych ve svých 18-20 lety tomu fotbalu dával víc, než jsem dával. Měl jsem tam na první právě řadě ty kamarády a tak, než, než fotbal. Když si vzpomínám, tak jsem byl vlastně na zkoušce ve Vlašimi mm -hmm. jednu zimu a volal mi Sokol, který byl ve druhé lize. Pan Hašek, tak jsem mu řekl, že přijedu a ráno jsem si to rozmyslel, že tam vlastně nepojedu že, <laughs> že Sokolo jsem si říkal, no nevím, takový tady z Prahy, takový rozmazený kluk. V tu chvíli tak jsem zůstal vlastně v Praze. A to jsem pak vzal půlku českém brodě, jsem byl. A tak pak jsem se vrátil. Když kamarády, tak myslíš životosprávu a podobně? Nebo? Životosprávu, no, tak ta v těch 18-20 letech nebyla úplně ideální. Zrovna, jak vzpomínám, tak pár barů před zápasem i v té postupové sezóně bylo. Jsem se vždycky vyspal, když pan Draukoupo poříkal by se stavu a tak, jsem se tam dospal tak ta neba úplně nejlepší tak zpětně. Jako byla to zábava, zase máte zážitky nějaký, že jo, ale jako na fotbal to úplně nebylo správný, no. Ale jestli si myslím, že bych měl navíc, nebo ne. Jestli bych měl na druhou ligu, možná, ale druhá liga za mě je pro kluky do 22 let a pak hrají třetí ligu a chodí do práce, jako. Ale jako na to, že jsi byl přesně i takovejhle trošku jako na hraně, si chodil, tak ty starší hráči za tebou šli, nebo ty si dokázal s nima držet partu. Pamatuju si Zdeňka ránu našeho Golmana, a na zličně jako veterán, ale vlastně byli jste obrovský kamarádi, tak ty si uměl si získat tu kabinu. Jo, tak asi to bylo tím, že možná, já myslím, že jsem zábavný, nějaký výkony tomu taky, že jo, tak když hrajete a dáváte gol, tak vás jako lidi mají radši, než to tam jako kazíte. A je to tak, ty starší hráči vlastně ze uh, třeba, tak jsme do dneška v kontaktu skoro obden, řešíme fotbal, život, všechno možný. Takže byl jsem mu vlastně na svatbě. Daniel Sigan. Daniel Sigan, teďka, trenér velký, dobrý, kde vlastně budeš nějaký kuci z Řepče tam. Takže s tím jako řešíme hodně fotbal. Mně se třeba jako i trenérský líbí, jako jak to dělá. Takže Jo, Zdeněk Vrána, ten mě pak vlastně měl jako trenér ve Štěchovicích. On tam přišel a já jsem šel vlastně za ním. Bylo to právě jedno z důvodů, hmm. proč jsem tam vlastně jako pro, jsem tam objevil, byl hlavně on, že jo, že to byl můj kamarád, že jo? Ale byli tam jako starší, no i ty jako a takhle, tak když to vezmete zpětně, tak jako ty starší tam byly dobrý. Hmm. A hlavně myslím si, že my mladí, co jsme tam byli mladší, tak jsme měli jako fakt jako respekt a úctu a nedržkovali jsme, když nám něco řekli. To po podle tebe teď třeba? To se hrozně. My jsme tam byli třeba tři, čtyři mladí, prostě dřív to byla taková jako šikana, já to zpětně beru, že to bylo super. A když dneska řeknete nikomu, to vím i z Řepče, i kdekoliv, vemte balony. Je jich tam deset mladých, až jsou naštvaný, že pojď něco chcete. Jo? takže myslím si, že ne teda všichni jase, hmm. ale většina prostě, kdyby byly pro v té době, jsme byli my mladí, tak by ty staré jenom mlátili. A když vezmeme teda to období, který bylo pro tebe nejtěžší, nejsložitější a třeba ti dalo nejvíc do té kariéry. Nejsložitější? Tak podle mě, když se tak říkal tak nejsložitější byl můj konec Řebči, psychicky. A nejtěžší bych řekl, podle mě, když jsem přišel do záp a viděl jsem tam ty hráče, <laughs> tak jsem si řekl, že to bude jako těžký se prosadit. To bylo asi jediný, podle mě tak to těžké období relativně teda prožíváš, protože řepeče nedávno, teď ještě hned to vyloučení, ale možná už je v tom věku, že tě to spíš motivuje ukázat, že na to máš, ne? Teď mě to motivuje přesně, teď mě to motivuje jako dokázat, že můžu hrát ještě, takže doufám, že ukážu, že to hrát můžu a byl jsem hodně zklamaný a podle mě už je to docela jako tak nějak země, země venku a už se koukám jako do budoucna, co tam jako ze zahy, ze zahy jako dokážem, no. Tak já ti popřeju, aby to vyšlo, aby se mělo obarvenou hlavu na konci podzimu a děkuji ještě jednou, že jsi přišel. Taky díky. Podcast Fotbal Praha.